my jsme si s dětmi rozdělili potraviny mléčné, to je jogurt, mléko, sýr, mléčná krupice, tvaroh, máslo. Tyhle všechny výrobky se vyrábějí z mléka, proto jim říkáme mléčné výrobky. A tyhle, ty už mléčné nejsou. Šunka se vyrábí z masa, že? Ty škoty se vyrábí ne z mléka, ale z vajíček. A marmeládka, ta se vyrábí z ovoce, že? Tak, máme spoustu mléčných výrobků. My jsme si je společně rozpoznali, řekli jsme si, které výrobky se z mléka vyrábějí. A teď si společně zkusíme udělat zmrzlinku. Jo? Tak jdeme na to. Zamávejte teď je.